Skyrim, také známý jako Staré království, Hrdlo světa, Otčina nebo také Kaizaal v jazyce draků, je oblast nacházející se na severu kontinentu Tamriel. Je domovem Nordů, silných a odolných lidí. Skyrim byl původně obývaný rasou Mer, známou jako elfové, blíže sněžní elfové. Během války mezi Atmořany a elfy byli však tito původní obyvatelé zničeni a Atmořané se usadili na jejich místě. Na východě hraničí Skyrim s Morrowindem, na jihu s Cyrodiilem, na jihozápadě s Hammerfellem a Highrockem na západě. Směrem na severovýchod leží ostrov Solstheim. Během meritické éry vedl legendární Atmořan jménem Isgramor expedici z Atmory do země, která bude později známa jako Skyrim. Nejdříve ji ale nazývali Meret, a to podle obyvatel, které při příjezdu potkali. Podle legendy přistál Isgramor na místě zvaném Sárikova hlava, nejsevernějším výběžku Skyrimu. Atmořané se usadili na místě, které bude v budoucnosti známé jako Winterhold, a kde postupem času vybudovali město Sartál. Noc Sos je název pro vyplenění Sartálu sněžnými elfy. Proč se tak stalo, dodnes není jisté. Někteří říkají, že elfové spatřili v lidech nebezpečí kvůli jejich kratším životům, rychlejšímu dospívání a oproti elfům mnohem rychlejšímu reprodukčnímu cyklu. Jiní tvrdí, že tento útok byl způsoben atmořanským objevem Magnusova oka, které se nacházelo pod městem. Podle legendy se podařilo uniknout pouze Isgramorovi a jeho dvěma synům zpět na Atmoru. Když se vrátili, vyprávěli o věcech, které zažili, a shromáždili mnoho mužů, aby mohli vykonat pomstu. Do Skyrimu se vrátili s armádou zvanou 500 společníků. Tato válka se odehrála někdy uprostřed meretické éry a po většinu času byla velmi nerozhodná. Střetnutí, které zvrátilo konflikt ve prospěch Atmořanů, byla bitva o Mousering. Atmořané vyhrávali do doby, než dorazil sněžný princ, který sjednotil zbytky elfské armády a pozvedl morálku. Šlo to dobře do doby, než ho údajně zabilo malé dítě. Jeho smrt byla posledním hřebíčkem do rakve elfských sil, které se následně rozpadly. Sám sněžný princ byl následně pohřben jeho nepřáteli se všemi náležitými poctami. Válka zanedlouho skončila, ale následovaly i čistky zaměřené proti elfskému obyvatelstvu. Když přišli Atmořané do Skyrimu, přivezli sebou i jejich historii, kulturu a náboženství. Jejich náboženství se soustředilo na uctívání zvířecích božstev, v jejich centru byl dračí bůh. Tak, jako draci vládli na Atmoře skrz dračí kněží, na nichž nechávali vládu nad lidmi, stalo se i na Tamrielu. Neznámo kdy se však lid Skyrimu proti drakům vzbouřil. Ze začátku lidé umírali po tisících, avšak Cain, bohyně bouře, zasáhla v jejich prospěch. Parturnax, jeden z nejvýše postavených dračích velitelů, zběhl a dostal za úkol naučit lidi hlasu. Časem se síly vyrovnaly a nakonec byli draci poraženi a jejich kněží loveni a zabíjeni. Atmořané stvrdili své vítězství, když Hákon Jednooký, Feldir Starý a Gormlaith zdánlivě zničili pána draku Alduina. Zbytky uctívačů draku se stáhly do ústraní a vystavěli hrobky, ve kterých se uzavřeli v očekávání návratu jejich pána. Sněžní elfové vydrželi ve Skyrimu až do doby krále Haralda, 13. krále Isgramorovy dynastie. Toto byl první král, který přetrhnul všechna pouta s Atmorou a vyhlásil samostatnost Skyrimu. Král Vreyč započal expanzi, která později vyústila v založení prvního impéria lidí. Během 50 let jeho vlády Nordové kontrolovali Skyrim, část Highrocku a Cyrodiilu a území temných elfů Morrowind. Obsazení zmíněného Morrowindu bylo obzvláště krvavou záležitostí, kterou si elfové dodnes připomínají. V roce 416 první éry se střetly síly Nordů a armáda Dvemrů a Chimrů. Během této bitvy byli Nordové na hlavu poraženi a ztratili kontrolu nad veškerým územím v Morrowindu. Během vlády Akavirského potentátu se druhé impérium lidí začalo rozpadat. V tomto období by se dal Skyrim považovat za nejhůře zvládnutelnou a nejvíce rebelující provincii.
Zničení pevnosti Dawnstar mělo za následek tvrdou odplatu ze strany potentátu v podobě zničení všech ostatních větších vojenských složek na kontinentu. Během tohoto období si Skyrim udržel svoji vládní strukturu a byli voleni místní králové a celkově fungoval poměrně samostatně. Posledním nejvyšším králem Skyrimu za vlády potentátu byl Logrolf, který byl zavražděn roku 431 druhé éry. Po králově vraždě měla na trůn dosednout jeho dcera, jejíž nárok byl však zpochybněn Jarlem ze Solitude. Ten se následně prohlásil králem v západní části Skyrimu. Nebyl však schopen zastavit příliv orků z jejich nedávno zničené domoviny Orsinium a ti tak způsobovali konflikty v pohraničí po několik desetiletí. Tyto agrese byly ukončeny roku 467, kdy byl náčelník orků zabit v souboji a jeho lid se rozprchl do Hrodgarských hor. Druhá akavirská invaze započala zničením Windhelmu a zabitím královny Mabjarn a její dcery Nurnhildy. Její syn Jorun buď plenění unikl, nebo se v době útoku vůbec ve Windhelmu nenacházel a dorazil až později. Jorun povolalo mnoho vojáků, včetně ducha Wolfharta, jednoho z minulých vládců Skyrimu, spojil se s Dunmeri a legiemi Argonianů a v následné bitvě porazil invazní armádu. Jak nebo kdy byl sjednocen Skyrim, není známo. Z největší pravděpodobností se však musel stát nějakou dobu před rokem 864 druhé éry, kdy byl publikován kapesní průvodce po impériu, ve kterém se nikdo neobtěžoval o rozdělení nebo sjednocení Skyrimu zmínit. Buď k tomu byl nějaký zvláštní a tajný důvod, nebo se to prostě nikomu nechtělo vypisovat. Nebo je taky možné, že Tiber Septim sjednotil Skyrim skrz jeho akce při bitvě u Sankretor. Na počátku 5. století 3. éry začala krize Oblivionu, kdy se daedrický princ Merunes Dagon pokoušel vstoupit na Tamriel v jeho pravé a opravdu strašné podobě. Brány Oblivionu se otevřely po celém kontinentu a masivní válka mezi smrtelníky a daedrami následovala. V roce 5. éry explodovala Rudá hora v Morrowindu. Většina země byla zničena a tak mnoho Dunmerů muselo opustit svou domovinu. V roce 16. éry daroval nejvyšší král Skyrimu ostrov Solstheim danmerským uprchlíkům. O 4 roky později byl Jarli podepsán výnos, který uznává toto místo jako památník na to, čím si prošli uprchlíci z Morrowindu. V roce 174. éry skupina původních Bretonů započala povstání, při kterém zabrali město Markart. Tato událost byla později známa jako povstání Fornsvornů. Jelikož Imperium v tu dobu válčilo v Cyrodiilu proti Elfské říši, třetímu Aldmerskému dominiu, Markart zůstal nebráněný a díky tomu náchylný k útoku. Lidé, kteří zabrali Markart, převzali vládu a vytvořili nezávislé království. O 2 roky později Hrolfdir, který byl jarlem Markartu před povstáním, požádal milice vedenou Ulfrikem Stormcloakem, aby získali Markart zpět. Milice vyhrála, nicméně mnoho lidí spojených s Fornsworny bylo popraveno. Ti Fornsvornové, kteří neutekli z města, byli pobiti, kromě Madanaka, Nepose a pár dalších. Ti, kteřím se podařilo uniknout, zapřísáhli pomstít se Nordům, kteří jim bránili v nezávislém životě. Poté, co se imperiální legie vrátila, musela akceptovat dohodu o volném uctívání Talose, která byla vytvořena mezi Ulfrikem a Hrolfdirem, pravděpodobně kvůli chaosu ve městě. Nicméně po krátkém čase elfové Talmor zjistili, že Imperium začalo porušovat bílo-zlatou konkordátu, která byla podepsána po porážce Impéria v poslední válce, a dožadovali se, aby Ulfrika a jeho muže zatknuli nebo bude vyhlášena další válka. Rozhodnutí bylo pro Jarla snadné, Ulfrik byl zatčen a Talmořané přišli do Skyrimu z jejich vynucovači této bílo-zlaté konkordáty, aby se ujistili, že zákaz uctívání Talose, nordského božstva, nebude porušen znovu. Tento konflikt započal mezi lety 179 až 199 čtvrté éry. Důvod k tomuto konfliktu je předmětem debat. Imperiálové tvrdí, že vůdci rebelie, Ulfriku, jde pouze o trůn nejvyššího krále Skyrimu a nic jiného. Nicméně povstalci vidí Ulfrika jako muže, který je vysvobodí z područí starého umírajícího impéria. Město Whiterun je v této válce neutrální a Jarl tvrdí, že tak zůstane do doby, než bude donucen proti jedné či druhé straně bojovat. Do příchodu hlavní postavy hry Elder Scrolls 5 do Skyrimu
se neodehrály žádné větší bitvy, tudíž ani jedna strana nezískala mnoho území.